Hele, jestli jsi dneska přišel, aby ses naučil, jak rychle a jednoduše zpracovat tvá videa za pár minut, prakticky na jakémkoliv počítači, jseš tady správně. Dneska ti totiž ukážu program Filmora, který je přesně k tomu určený. Jde o jednoduchý editační program, jak pro úplné začátečníky, tak pokročilé, který ti nabídne naprosto všechny možné nástroje, co bys při stříhání a vylepšování svých videí mohl potřebovat. A zatímco tady mluvím, už se nám Filmora stahuje. Můžeš si ji stáhnout a používat úplně zadarmo, jak jsi právě viděl. Odkaz v popisu. Zaplatit bys musel až za její plnou verzi, ale o tom si povíme až na konci. Teď už se pojďme ponořit přímo do samotného programu. Tak nějak takhle vypadá první spuštění. Kluci programátoři ti nenechají v ničem plavat a základní orientaci v programu ti sami vysvětlí 5 jednoduchými okny. Dozvíš se v nich, jak tam vůbec vložíš svá videa. Něco o pohybu na časové ose. Jak své klipy v programu přehrát. A taky co dělat, až máš hotovo a chceš to všechno vyexportovat do finálního videa. K tomu se na konci dneska dostaneme i my. Zatímco tedy budu do programu nahrávat nějaká videa a hudbičku na úpravu, měl bych ti říct, že to, na co se právě koukáš, je úplně nová verze Filmory s číslem 9, co právě vyšla. Přinesla 120 nových textíků, 50 přechodů, novou funkci filmových LUT filtrů, nebo třeba možnost detekce beatů. Ta ti do tvé audiostopy automaticky vyznačí místa, kde je v hudbě beat. No a to jsem zrovna vlastně taky udělal. K čemu tahle věc slouží? No, zjednodušuje ti život, protože třeba když budeš chtít stříhat svůj herní klip, nebo například zážitky z dovolené do hudby, přesně ti vyznačí místa, kde střihnout. Mimochodem, když už jsme u toho, stříhá se pomocí tohoto tlačítka. Kdybys chtěl střihnout několik vrstev na tvé časové ose zaraz, třeba hudbu, video i efekt, který na něm aplikovaný, použij zase tenhle čudlík. I tahle funkce je novinkou 9. verze. Teď, když máme naše video už hezky sestříhané do hudby, pojďme mu na začátek přidat i nějaký nadpis, aby každý budoucí divák viděl, o co vlastně jde. Proto se přesuneme zase do horní části programu, kde najdeme kolonku s texty. Jsou jich stovky, takže na výběr dost. Od závěrečných titulků přes překlady nebo různé infotextíky až po nadpisy, které právě hledáme. Ještě než některý z nich, ale budeme moc přidat, je potřeba vytvořit na časové ose novou stopu, kam ho půjde dát. Klikneme tedy pravým a vybereme videostopu. Teď už do ní můžeme text vložit pomocí pluska uprostřed. Tyhle videostopy fungují jednoduše tak, že to, co je víc nahoře, překrývá to, co je víc dole. Takže pokud přesuneš náš nový textík pod video, nepůjde vidět, přirozeně. Samotný text teď můžeš různě upravit tak, že na něj na časové ose dvakrát klikneš. Takhle se konec konců dostaneš i do úprav hudby, videa nebo jakéhokoliv efektu ve Filmoře. Nastavit se dá ledacos. Od stylu, fontu, přesného umístění, rotace, velikosti, animace nebo klidně barvy. U zvuku je to pak celková hlasitost, postupné zeslabení na konci skladby, nebo naopak zhlasení na začátku, a taky se to dá klidně pohrát i s prostorovým zvukem. No a když už jsem u toho, hudbu na časovou osu dostaneš buď přetažením něčeho vlastního, jak už jsem ukazoval na začátku, nebo přímo ze zvukové knihovny Filmory. Tu najdeš opět nahoře hned vedle textu. Jsou to i celkem zajímavé kousky a všechny bez copyrightu, nemusíš mít strach. Když se podíváme na další tyhle ikonky, co jsou vedle textů a audia, najdeme ještě knihovnu přechodů. Přechod se říká takovým efektům, které ozvlášňují mezeru mezi klipy. Takhle vypadají dva klipy, mezi kterými je jen střih. A takhle s nějakým přechodem. Filmora jich má opět stovky, takže stačí vybrat. Některý z nich přidáš zase pluskem a přímo na časové ose si s ním můžeš taky hezky pohrát a načasovat přesně podle tvých představ. Naše video už bude skoro hotové, zbývá jen pár posledních věcí. Jednou z nich jsou efekty. Mezi ně patří různé rámečky, mozaiky a filtry. Právě tady taky najdeš ty nové LUT filtry, které jsou v 9. verzi hodně upravené a přidávají do tvého videa filmovou atmosféru.
Veškeré efekty fungují tak, že je vlastně natáhneš nad požadovaný klip a oni na ní začnou působit. Jakmile skončí jejich okýnko na časové ose, skončí i jejich působení. Proto je musíš myší protáhnout až do toho bodu, kde je potřebuješ. To samé s elementy, různými obrázky, šipečkami nebo animovanými smajlíky, které můžeš najít v další knihovně. Jejich poloha se dá změnit přímo na náhledu videa. A připomínám, že další nastavení a jejich vlastní přechody najdeš, jakmile na ně na časové ose dvakrát klikneš. A úplně na závěr, ikona split screen. Tady ti Filmora dovolí vytvořit nejrůznější videokoláže. Je to celkem intuitivní, takže věřím, že k tomu ani nic dalšího říkat nemusím. Jakmile je tvé výsledné video kompletně hotovo a ty jsi s ním spokojen, je čas kliknout na tlačítko Export. A teď přichází ta část s placením. Jak už jsem říkal, Filmora je zadarmo. Ale to jen v tom případě, že ti nevadí ve tvých vyexportovaných videích její vodoznak. Ten vypadá nějak takhle. Pokud to pro tebe není problém, můžeš dál pokračovat ve verzi zdarma. Jestli ti to ale vadí, máš tři jiné možnosti, všechny placené. Buď si Filmoru kup formou ročního předplatného. To stojí $40 každý rok. Nebo si ji prostě pořiď navždycky za $60, což je podle mě nejvýhodnější možnost. No a nebo, pokud to myslíš s editací fakt vážně, vyber tu třetí. Normálně za $160, ale aktuálně díky slevě jen 99 ročně. V ní dostaneš kromě samotné Filmory ještě volný přístup do speciální placené knihovny efektů a dodávku nových textů, přechodů i filtrů každý měsíc. Tak a to by bylo. Jakmile si vybereš svou možnost, už jen vyplníš, jaký chceš formát, název videa a umístění, kam se vyexportuje. Tak jeho můžeš přímo vypálit na disk, nebo klidně nahrát dnes programu na YouTube a Vimeo. A tím máš hotovo. Právě jsi skoro profesionálně zeditoval své první video za 5 minut. Pokud chceš pokračovat a naučit se pár dalších věcí, rozklikni náš starší tutoriál z minulého roku. Hodně štěstí!